Takže dneska si natočíme palmu a je to palma dracena, latinsky dracena marginata. Je takhle velká, když je už jako dospělá. A ukážeme si i menší palmy tohohle druhu. A taky si ukážeme, jak se rozmnožují. Tyhle palmy jsou různých velikostí, což je samozřejmost, ale zajímavý na nich je, že mají různý tyhle rozvětvení tady, že některý jsou nakřivo a tak. A tak je zajímavý, že tady, když si všimnete, tak na krajích těchto listů mají červený čáry. Ono to úplně na tomhle mobilu nejde vidět. Počkejte, pardon. Ono to na tomhle mobilu úplně nejde vidět. Já jsem si vypl blesk. A je nutné na jaře a v létě používat hnojivo na zelené pokojové rostliny a hnojit je jednou týdně minimálně. A to je asi všechno a teďka se vrhneme na to množení. Ty palmy se rozmnoží tak, stejně jako u rýmovníku, že se odstřihne větvička, dá se do vody, pak to vykoření a můžete to dát do hlíny, kterou to jakoby zakoření, v který se to zakoření.